Já vás vítám u dnešního webináře, jehož tématem je tvorba digitálního obsahu v hodinách českého jazyka na střední škole. Ukážeme si dnes, jak lze vhodně propojit učivo o odborném stylu s přípravou seminární práce. Vidíte, že jsme tři autorky toho dnešního webináře. Budu vycházet z digitálního vzdělávacího materiálu, který vytvořila v rámci projektu Podpora rozvoje digitální gramotnosti kolegyně magistra Kateřina Cízlová z Gymnázia nad Štolou v Praze. A mám pro vás připraveny i videoukázky z vyučovacích hodin ve druhém ročníku na Gymnáziu Jindřicha Šimona Bára v Domažlicích. Výukový materiál tam totiž ověřila kolegyně magistra Sylvie Wagnerová. Ten vzdělávací materiál se jmenuje Vytváření textových dokumentů, základy typografie a formátování odborných textů. Je velmi motivující zařadit toto téma v souvislosti s přípravou odborné práce a v souvislosti s tématem odborný styl. Na Domažlickém gymnáziu si už v prvním ročníku žáci vybírají téma své seminární práce. Obhajují potom ve čtvrtém ročníku, známku za práci dostávají na vysvědčení v pololetí čtvrtého ročníku. Mohou volit vlastně téma z libovolného předmětu. Já se osobně domnívám, že tento digitální vzdělávací materiál, který budu představovat a který si budete moci stáhnout, je využitelný i na středních odborných školách. Žáci tam také píší ročníkové práce nebo absolventské práce. Práce s digitálním vzdělávacím materiálem sleduje následující cíl. Žák je schopen vytvářet funkční textový dokument odborného stylu, ve kterém budou uplatněna základní pravidla typografie a formátování. Ty získané znalosti a dovednosti žáci využijí při tvorbě běžných školních prací, ale zároveň jim budou také v budoucnu dobré nebo mohou jim posloužit tyto znalosti při vytváření složitějších odborných textů, jakými jsou například bakalářské nebo diplomové práce, které se píší na vysoké škole. Získané kompetence jsou samozřejmě aplikovatelné i na jiné typy textů, než jsou zrovna texty odborné. Musím zdůraznit, že tento vzdělávací materiál se nevěnuje metodologii vytváření odborných prací, ale soustřeďuje se pouze na základy jejich formálního zpracování. Podívejme se teď na to, jaké různé části ten digitální vzdělávací materiál, který jste si stáhli nebo si budete moci stáhnout, obsahuje. Je to vlastně jednak text pro analýzu a ten text pro analýzu, ten jsme volili tak, že se nám zdálo vhodné z hlediska motivace žáků pracovat s textem seminární práce některého z žáků školy. Protože ověřování proběhlo na Gymnáziu Jindřicha Šimona Bára v Domažlicích, zvolili jsme reálnou seminární práci z dějepisu autorky Dominiky Johánkové. Poprosili jsme ji o svolení, abychom mohli text upravit právě z didaktických důvodů. Ten text byl zkrácen a byl formálně upraven tak, aby žáci mohli vyhledávat co nejvíce formálních nedostatků, ale obsah byl zachován v původní podobě. Součástí toho vzdělávacího materiálu je studijní materiál s řešením. Ten pomůže učiteli, po té první vyučovací hodině ho může učitel nabídnout žákům. Oni tam najdou podrobnou analýzu jednotlivých jevů. Už teď naznačuji, že jsme pracovali v bloku dvou vyučovacích hodin,
V té druhé hodině žáci pracují s digitální verzí analyzovaného textu a aplikují nabyté znalosti. Dále žáci pracují s nápovědou a online podporou daného textového editoru a pro učitele je připraven výukový materiál a návod vysvětlující formátování složitějších jevů. První vyučovací hodině pracovali jsme v obou dvou těch vyučovacích hodinách vlastně v půlenných hodinách českého jazyka. Bylo to dáno tím, že ta půlená hodina umožňuje práci v počítačové učebně tak, aby každý z žáků mohl sedět u svého počítače. Spojili jsme dvě vyučovací hodiny do bloku. V té první hodině žáci pracovali s tištěným materiálem. Ten tištěný materiál obsahuje dvě podoby totožného textu té seminární práce, přičemž jedna je správně naformátována a neobsahuje žádné typografické nedostatky a ta druhá část vlastně je chybná. To znamená, že je formátována špatně a typografické nedostatky se tam vyskytují ve značné míře. Je dobré vytisknout ten dokument tak, aby byly obě dvě stránky na jednom listě. Žáci pak uvidí vedle sebe stejné strany správně a chybně naformátovaných textů a mohou dobře provádět komparaci a analýzu. V podstatě vytisknete ten dokument tak, aby na jedné straně se objevily dvě stránky a byly vytištěny na šířku. Takže tím oni mají možnost porovnávat to, co je správné a to, co je nevhodné. Induktivně pak žáci vyvozují charakteristické znaky dobře sformátovaného a typograficky vhodně upraveného dokumentu. V druhé hodině pak pracují na počítačích s defektním dokumentem v digitální podobě a opravují chybné formátování dokumentu a opravují typografické chyby. Podíváme se teď nejprve na průběh té první vyučovací hodiny. Hned z vstupního motivačního rozhovoru žáci pochopí, že to, co je tématem výukového bloku, mohou prakticky uplatnit při psaní seminární práce a dále pak na vysoké škole při psaní práce bakalářské a diplomové. Ta otázka zní, jaká kritéria by měl splňovat dokument s textem odborného stylu. Proto je dobré samozřejmě navazovat i na to učivo, které se odborného stylu týká. Na začátku hodiny učitel rozdá vytištěný materiál, který obsahuje dvě podoby toho totožného textu a žáci pracují ve dvojicích a prvním úkolem je v těch dvojicích se shodnout na tom, který z dokumentů je správně upraven. Tato úvodní analýza je založena na intuitivní hypotéze, protože se předpokládá, že se žáci ve škole i mimo ní setkali s určitým množstvím textových dokumentů a dokážou alespoň přibližně rozeznat vhodně upravený text od toho nevhodně upraveného. Já bych vám možná teď ukázala, jak by vedle sebe měly být ty jednotlivé texty postaveny. Ono to budete to mít trošku jinak, než když to bude vytištěno na šířku, ale je vidět, že je třeba mít ty dokumenty vedle sebe, aby to srovnání bylo možné. Takže tady vám ukazuji první stranu a druhou stranu a žáci se v těch dvojicích samozřejmě na základě své předcházející zkušenosti mají shodnout na tom, který z těchto dokumentů je upraven typograficky a vhodně a který je dobře sformátován. No a potom následuje ta práce, kterou můžeme označit jako individuální
práci. Je to už druhá fáze té vyučovací hodiny, ve které jde o uvědomění si významu. Žáci individuálně pracují s těmi texty a snaží se nalézt a pojmenovat chyby. A protože má každý jinou úroveň předchozích zkušeností z této oblasti, měl by učitel počítat s tím, že výsledky této analýzy budou u jednotlivců značně odlišné. Poslední a nejdelší fází této první hodiny je společné shrnutí analýzy a teoretické poučení o zásadách formátování textu a o typografických pravidlech. Učitel promítne materiály, které mají žáci k dispozici v té tištěné podobě, a probírané chyby, na které žáci upozorňují, během diskuze zvýrazňuje. Žáci diskutují a navzájem se postupně seznamují s jednotlivými chybami. Je velmi žádoucí, aby s tím řešením přicházeli žáci, velmi pravděpodobně společně přijdou na správné řešení. Učitel v tomhletom případě jen moderuje jejich diskuzi a shrnuje poznatky. Pokud žáci nepřijdou sami na správné řešení, vstoupí pochopitelně do diskuze učitel a vysvětlí ten správný přístup. Žáci by si do svých textů v průběhu diskuze měli psát poznámky, protože jim pomohou v té následující hodině. Já bych ráda teď zdůraznila, že tématem tohoto webináře jsou především didaktické aspekty tématu a tu obsahovou stránku, to jest velmi podrobně popsané a vysvětlené jednotlivé formátovací a typografické jevy, najdete ve studijním materiálu, který autorka Kateřina Cízlová zpracovala velice názorně a velice, velice podrobně a detailně. Vždycky je tam na stránce žlutým polem označen chybný jev, který se vyskytuje poprvé, oranžovým polem jev, který se opakuje. A na následující stránce studijního materiálu je pak jev podrobně popsán. Já vás přesto teď jako částí toho studijního materiálu seznámím a ukážu vám ho, tak, abyste věděli, jak vlastně je na ty jednotlivé chyby upozorněno. My teď vidíme titulní stranu a já mohu s vámi sdílet zkušenost s tím, čeho si žáci na téhle titulní stránce všimli. To, co je důležité u titulní strany, to je samozřejmě jednotnost, určitá jednotnost, střídmost. Jednotnost, která se týká například volby typu písma. Mělo by tam být písmo bezpadkové, určitě by se tam nemělo podtrhávat. Neměli bychom to přehánět ani s velikostí písma. Vidíte, že tady se upozorňuje i na různé způsoby zvýraznění textu a na jejich kombinace, které nejsou žádoucí. Samozřejmě, že můžeme žákům říci, že usnadnit práci jim mohou i šablony, které poskytují jednotlivé školy. Každá škola zpravidla předepisuje, které údaje by na titulní straně neměly chybět. Vy uvidíte část z toho, jakým způsobem vyučující pracuje s žáky tadyhle s tou titulní stranou a potom i s obsahem ve video ukázce, kterou vám následně pustím. Teď se podívejme na obsah, jak abychom mohli automaticky generovat obsah. Musíme v textu práce používat předdefinované styly. Takže tady je jeden termín, se kterým bychom asi žáky měli seznámit pod tím pojmem styly.
bychom si měli představit určitý souhrn vlastností, kterými jsou typ a velikost písma, zvýraznění, zarovnání, číslování. Je to souhrn vlastností určitého výseku textu. Pro různé části textu využíváme odlišné styly, například jednotným stylem označíme všechny názvy kapitol, jiný styl věnujeme názvům podkapitol a další styl prostému textu. Pokud dokážeme správně nastavit styly textu, velmi nám to usnadní formátování, protože nebudeme muset například ručně nastavovat typ, velikost a zvýraznění písma u každého nadpisu. Takže pokud hovoříme o těch stylech, tak styl normální používáme pro prostý text práce. Styl nadpis 1 využijeme pro označení všech nadpisů kapitol. Styl nadpis 2 věnujeme nadpisům podkapitol. No a jedna taková věc, na kterou bychom možná měli upozornit, je to, že titulní strana se nikdy nečísluje a číslování obvykle začíná až na straně s úvodem a nezačíná číslicí 3, protože se, ale nezačíná číslicí 1, pardon, promiňte, ale právě začíná číslicí 3, protože se jedná o stranu třetí. Tak k tomu obsahu se ještě vrátíme ve videoukázce. A teď k typům písma. Pro odborné práce volíme střídmé typy písma. Taková ta písma, která jsou obrázková, zdobná nebo jinak stylizovaná, se pro tento typ textu nehodí. V celém textu by se měly používat maximálně dva druhy písma, protože častější střídání ruší čtenáře. Zpravidla se pro text odborné práce používá patkové písmo, například Times New Roman, pro text práce a potom pro nadpisy bezpatkové písmo, například Arial nebo Tahoma. To patkové písmo je doporučováno, protože jde o delší texty a ty patky pomáhají vést oči pořádku a delší texty jsou tak lépe čitelné. Text práce by neměl být přehnaně velký, zpravidla se volí velikost 10 až 12 bodů. Řádkování se v těch odborných pracích používá 1,5, aby text nebyl moc nahuštěn a lépe se četl. Obvykle se používá zarovnávání do bloku a nadpisy bývají zarovnávané doleva. Tak pokud se teď podíváte na desetinné číslování, tak to desetinné číslování velice dobře ilustruje strukturu práce. Z hlediska formálního je třeba myslet na to, že za poslední číslicí se nepíše tečka. Tadyhle to máte u těch podkapitol. 1.1 už bez tečky. 1.1.1 už bez tečky. Pravda je, že u těch názvů kapitol se můžete setkat se dvěma přístupy. Jeden přístup je, že ani tam se ta tečka nepíše a ten druhý, který máme zde, je takový, že je tam za číslicí, která označuje kapitolu tečka. Teď všimněme si zvýrazňování, které se používá v těch důležitých pasážích textu. Nabízí se několik možností. Buď to se pro zvýrazňování používá tučné písmo. To tady vidíte, tady ta všeobecná mírová deklarace tam byla. No a já ještě se vrátím trošičku, teď jsem se ztratila, na které stránce vlastně mám být. Tak jsem na stránce 5, dobře, a tam jsme hovořili o tom zvýrazňování. Takže tučné písmo. Může se pro zvýrazňování používat také v tom tištěném textu kurzíva. To je nejvhodnější způsob zvýraznění textu, protože je to tučné
písmo v textu, když to zdůrazníte, tak to může působit někdy těžce. A z toho důvodu se to tučné písmo spíše používá v nadpisech. No a pokud chcete doplnit text nějakými vedlejšími informacemi, píšeme je menším písmem, jako například poznámky pod čarou. My jsme se právě tady setkali s učiteli druhého stupně základní školy minulý týden a zabývali jsme se prezentacemi a tam je trošičku jiný způsob zvýrazňování. Tam se nedoporučuje kurzíva, protože při té projekci na nějakou interaktivní tabuli se obtížně čte, ale tady v tom tištěném textu je kurzíva tím prostředkem, který se doporučuje. Teď jsme na šesté straně a pokud se podíváte, tak vidíte nahoře takový osamocený řádek odstavce. Takový osamocený řádek odstavce se nazývá takzvaný sirotek. A kromě těch takzvaných sirotků existují i vdovy a jako vdovy se označuje to, když na konci té stránky se vyskytuje první řádka dalšího odstavce nebo když ta stránka končí třeba nadpisem. Jo? Takže to by byly sirotci a vdovy. Abychom se těmto situacím vyhnuli, je nutné v textovém editoru nastavit svázání řádku odstavce a svázání nadpisů s odstavci. No a pak se podívejte, že tady, jak vám ukazuji tuto stránku, tak jsou chybně napsána určitá znaménka, často bývají zaměňovány pomlčky a spojovníky. O tom, jak se správně používají pomlčky a spojovníky i o dalších interpunkčních znaménkách, se žáci mohou poučit v internetové jazykové příručce a právě i v téhleté vyučovací hodině lze doporučit práci s touto příručkou. Poslední stránka je stránka 7 a tady se můžete všimnout vy, ale i žáci chybného užití mezer. Je tady chybné užití mezer u psaní data, u závorek, u úvozovek, u tečky, u dvojtečky, u čárky. Takže ta poslední stránka se právě věnuje především chybnému psaní mezer. Já jsem vás teď seznámila s tím studijním materiálem, který je k dispozici jak učitelům, tak může být k dispozici v té výuce i žákům. Po té fázi uvědomění si významu, kdy žáci odhalí srovnáním dvou textů jednotlivé nedostatky, ať formátovací, tak nedostatky typografické, dochází k té fázi reflexe. To je velice důležitá fáze. To, jak tato fáze proběhla v hodině, kde jsme ověřovali, uvidíte za chvíli ve videoukázce vyučovací hodiny, je důležité nejenom shrnutí, to znamená odpověď na otázku, kterých největších problémů jsme si všimli, tak i ta druhá otázka, co nám uniklo. Protože jestliže nám něco uniklo, tak a upozorníme na to, budeme si to lépe pamatovat. K reflexi dochází vlastně i v následující hodině, protože tam dochází k aplikaci toho, co se žáci dozvěděli v hodině první, jak identifikovali určité nedostatky. No a v té druhé hodině si to, jakým způsobem ty poznatky si osvojili, si ověří v praktické činnosti a to je korektura toho textového dokumentu. Já bych vám teď ráda pustila právě první ukázku, která trvá 6,5 minuty a jsou to ty nejdůležitější okamžiky nebo alespoň důležité okamžiky té první vyučovací hodiny, která byla právě zaměřena na identifikaci nedostatků.
Co je důležité u seminární práce, u odborného textu? Spisovnost? Přesnost. Zdroje. A to, na co si budete dávat pozor v seminární práci, to, co se vám bude hodnotit? Obsah, jasně. A to, proč jsme ve výpočetce? Formátování, samozřejmě. Formátování a typografie. Všichni máte před sebou texty, takže já teď po vás budu chtít, abyste, každý máte individuální text, abyste se ve dvojicích teď otočili k sobě. Prolistujte si ty texty a zkuste si dát dohromady, zatím jenom, která verze textu, který tam máte, je správně naformátovaná, která je špatně naformátovaná. A samozřejmě, že jedna část je záměrně upravená tak, aby tam ty chyby byly. Bez vám předpokládám, že asi všichni víme, která varianta je správně, která je špatně. Levá nebo pravá je správně. Levá. Je někdo, kdo si myslí, že pravá? Dobře, vy už jste rovnou předbíhali v práci, protože jste ty chyby hledali. Ale chyby budete hledat teď individuálně. Takže každý z vás teď nechá svůj text, vlastně se rozpojte ze dvojic. A do textu si odpište a označujte všechno, jakákoliv provinění proti pravidlům formátování a typografie. Všímejte se ale opravdu i těch věcí, které jsme probírali v podstatě v pravopise. To, co jsme řešili mezery, třeba skloňky, pomlčky, mezery za tečkami. A všechno si označujte, zase ideálně, pokud máte ten zvýrazňováč, vemte to zvýrazňovače, vedle si napište, co tam je špatně a rovnou se zamýšlejte nad tou variantou, proč to je špatně. Tak, my jsme si teda teď pojmenovali, nebo označili chyby, které tam najdeme, ať typografické nebo formátovací. A možná si to i díky tomu poměrně dobře zapamatujete, až budete brát psát tu vaši seminární práci. Když budete mít vaši titulní stranu seminární práci, co tam musí být uvedeno? Máte tam porovnání, že v podstatě dobrodružství. Musí tam být název školy, což tady máme. Možná ne úplně přesně. Vaše jméno. Někde tam bude vaše jméno, jméno autora, dobře. Název práce. Název práce. Jaký máte ten název práce? Popisný, výstižný, ale zároveň stručný. Dobře, pak by to měl být. Co to dívá? Autora jsme říkali, ale tohle to bylo. Typ práce. Proč mě zajímá, jestli čtu seminární práci, diplomovou práci nebo bakalářskou práci? Jiný rozsah, jiné hodnocení samozřejmě. Vím, do čeho jdu. A pak tam ještě je rok, kdy byla práce napsaná. Druhá strana bude strana obsahu, takže na první pohled zase vidím, že tenhle obsah v pořádku není. Proč není v pořádku? Navíc je. Potržený a zase je užitý. Špatný typ písma. Aha, tady máme nějaký kurzivní typ. Dobře, a navíc ten obsah není. To jste tam valná většina z vás, to tam máte těch vašich typů. Není automaticky vygenerovaný. To znamená, že autorka, pokud by to Dominika takhle dělala, ho udělala ručně. Což je zbytečná práce, jo? My jsme si říkali, že prostě fungujeme s těmi nástroji, které nám to ulehčí. A co je na tom obsahu evidentní, jako chybné? A co tam prostě nesedí? Nebo podle čeho jste poznali, že není vygenerovaný automaticky? Tak, číslování. Číslování je tam špatně. Jednak, když se podíváte. Aha, tohleto, jo? Jak se podívejte, jak je to... Není to zarovnané, ne? Není to přesně po celu. A navíc je tam 4 a 6. Aha, je tam rozmezí stran uvedené, přitom my tam vždycky máme jenom stranu, kde to začíná. A mě tam vadí ještě jedna věc. Teda vadí mi tam víc, ale... A vám asi taky. Odsazení. Odsazení. Co ti myslíš o tom? Myslím, že my jako vlastně máme za první integrace Evropy, takže pod kapitola je právě celá světová integrace, takže by měla být trošku odsazená a zase i pod nadpis je Karel Veliký, to by měl taky odsazená. Proč? Odsazený. Aby to bylo přehlednější. Aby to bylo přehlednější, samozřejmě. Což vám udělá automaticky vygenerovaný obsah, nikoliv tenhle. Když to teda shrneme, jaký největší problém jsme si všimli?
písmo. Tak, typy písma, velikosti písma, nevyužití stylů. Dobré. Nepřehlednost. Nepřehlednost, to způsobí opravdu nepřehledně chaoticky rozdílné řádkování, rozdílné zarovnání. A stavců. Nevhodné zvýraznění. A pak opravdu teda veškeré ty nešvary, co jsme teď pojmenovávali, co se týká dvojteček, teček a mezer, uvozovek, spojovníků, pomlček. Dobře, máme v tom jasno? Podařilo se vám, nebo něco vám úplně uniklo? Říkali jsme, že některým z vás unikla čísla na prvních dvou stranách. Něco ještě, co vám úplně uniklo? Čeho jste si nevšimli? Jak se vám hledalo v těch textech? Na počítači by to bylo jednodušší, protože by se tam dal zobrazit a taky byste tam všichni viděli ještě ty problémy, se kterými se budete potýkat za chviličku. Tam byste viděli právě ty skryté znaky, které někteří budete muset trošku rozklíčovat. Ondro, proč by se to lépe řešilo na počítači? Kvůli těm skrytým znakům. A rovnou byste se podívali, že i kdybyste si klikli, kdybyste náhodou nevěděli, tak se to rovnou hned podíváte, jaké to je řádkování, jaký to je ty písma. Tak a my se podíváme na tu druhou vyučovací hodinu, která následovala. V té druhé vyučovací hodině byl uplatněn princip learning by doing, to znamená, že žáci si upevňují získané poznatky vlastní činností. Jedna věc je uvědomit si, jaké nedostatky v těch odborných pracích mohou být, ale druhá věc je umět se těm nedostatkům vyhnout, umět jim předcházet a umět ty práce formátovat a typograficky upravit tak, aby to bylo v souladu s těmi žádoucími pravidly. Na začátku hodiny si žáci na své počítače stáhnou z úložiště dokument s nesprávným formátováním a s těmi typografickými chybami. Je to vlastně týž dokument, s kterým pracovali v první vyučovací hodině. Tentokrát je to ale dokument v digitální podobě. Je vhodné, aby dokument byl umístěn ve výukovém systému školy, odkud budou stahovat. A jak už jste viděli, ty chyby jsou dvojího typu. Jednak jsou to chyby typografické a jednak jsou to chyby formátovací. Ta oprava typografických chyb nepředstavuje nic složitého. Žáci se budou řídit pravidly typografie. Ta jsou vysvětlená v dokumentu studijní materiál. Ten je k dispozici učitelům, ale učitelé ho mohou poskytnout i žákům. A mohou pracovat samozřejmě se svými poznámkami z předchozí hodiny a také k odstranění těch typografických chyb mohou používat internetovou jazykovou příručku. Pro opravu formátovacích chyb je však třeba znát postup pro formátování jednotlivých položek. Můžeme předpokládat, že žáci ovládají základní postupy, jak formátovat písmo, jak volit typ a velikost písma, jak zarovnávat text nebo řádkování. Proto na tyto typy jevů nezaměřujeme tu nejdůležitější samostatnou část hodiny, ale naopak ta nejdůležitější část hodiny bude vyhrazena pro formátování složitějších jevů. Žáci vlastně k tomu řešení, jak správně formátovat, mohou využívat jednak kritérií formátování, která dostanou v dokumentu, ale jednak předpokládáme, že mohou používat i nápovědy textového dokumentu a mohou používat i třeba diskusní fóra na webu, ve kterých se ty problémy formátování řeší.
Žáci budou pracovat ve skupinách. Je velmi výhodné mít skupiny, které se skládají ze 3 členů, protože každý ze skupiny dostane úkol samostatně zjistit návod pro formátování jednoho ze složitějších jevů. Ty jevy, které jsme vybrali, jsou tvorba obsahu, číslování stran a svazování odstavců. Následně, když každý z těch členů skupiny zjistí návod toho jednoho jevu, který mu byl přidělen, by měl poučit nebo vlastně předat tu svou zkušenost ostatním členům skupiny, takže tady využíváme takzvaného vrstevnického učení neboli takzvaného peer instruction. Učitel je samozřejmě celou dobu připraven žákům pomoci, ale není žádoucí, aby jim říkal přesný návod, protože program této výuky je cílen k samostatnému řešení problému. Protože jsou školy vybaveny různými textovými editory a verze programu se stále mění, nelze poskytnout obecný návod na formátování. S různými textovými editory se navíc žáci budou setkávat v průběhu celého života. Můžeme předpokládat, že bude docházet ke změnám. Ale je tedy žádoucí vysvětlit jim, že stačí pochopit princip formátování jednotlivých položek. A konkrétní aplikaci pak s pomocí nápovědy zvládnou v kterémkoliv softwaru. Takže ještě jednou zdůraznuji, jde nám o pochopení principu a nelze jaksi zobecňovat, jak to budou dělat v různých softwarech. Proto je i postup při téhle aktivitě takový, že učitel žákům nezdělí přesný návod, ale poskytne jim pouze zadání, podle kterého je nutné dokument upravit, a žáci budou postupovat podle nápovědy daného softwaru. Ta nápověda je přímo v programu i online. A jak už jsem říkala, mohou využívat i různá diskuzní fora, na nichž zkušenější uživatelé poskytují návody. Já vám jen teď pro zajímavost ukážu, jaká kritéria formátování dostali k dispozici. Jsou to ta kritéria, která jsou považována pro odbornou práci za velmi vhodná. To znamená typ písma patkové, Times New Roman pro nadpisy Arial, nebo prostě obecně pro text patkové písmo, pro nadpisy bezpatkové. Ta velikost písma 12 bodů, nadpisy kapitol 14 bodů, nadpisy pod kapitol 12 bodů, řádkování 1,5, zarovnání do bloku, číslování stránek v západí, vpravo od strany s úvodem číslujeme podle reálného pořadí strany. Takže pokud je úvod na straně 3, tak číslujeme od strany 3. Struktura práce dělení na kapitoly a podkapitoly, používáme desetinné číslování. Chceme, aby uměli obsah automaticky vygenerovat a samozřejmě, že upozorňujeme na to, že ty údaje, které jsou na titulní straně, se mohou trošku lišit podle toho, jak to která škola požaduje, ale aby věděli alespoň přibližně, že ty údaje, které jsou takové obecně použitelné, jsou název školy, typ práce, název práce, jméno autora a rok. Když bude provedena tadyhle ta korektura, kterou také uvidíte ve video ukázce ještě další, tak aby bylo zajištěno, že všichni postupovali správně, proběhne po té skupinové práci ještě společná kontrola. V tom digitálním vzdělávacím materiálu je uvedeno, že učitel předvede na počítači, který je připojen k dataprojektoru, demonstraci postupu, jak se postupuje u těch jednotlivých tří typů formátování.
No, ale v té, ještě chci k tomu říci, že součástí toho digitálního vzdělávacího materiálu je návod pro dvě verze toho programu Microsoft Word. A na to se samozřejmě vyučující musí připravit předem, jak s tím konkrétním textovým editorem pracovat z hlediska toho formátování. V hodině, kde jsme vzdělávací materiál ověřovali, se vyučující zeptala žáků, zda chtějí postup demonstrovat sami. A skutečně tam došlo k tomu, že jednotliví žáci ze skupin potom ukazovali ostatním, jak postupovat při tom formátování. Já se domnívám, že to je velice účinné. Právě demonstrující žáky uvidíte v další videoukázce. Musíme samozřejmě počítat s tím, že mezi jednotlivými žáky budou rozdíly, pokud jde o zkušenost s formátováním i s tím, jak rychle budou schopni vyhledat návody. Takže může dojít k tomu, že někteří budou se zaměřit jenom na ten jeden jev. Ti ostatní, pro které to bude rychlejší práce, tak se mohou následně zaměřit i na opravu dalších jevů v tom textu samostatné práci. No a následně žáci mohou odevzdat upravený dokument, pošlou ho učiteli. No, podíváme se teď tedy na druhou videoukázku. A uděláme si skupiny po trojicích. Takže v těch vašich skupinkách, po těch třech, si rozdělíte tři složitější formátovací jevy a celkem se nabízí, s ohledem na to, že jsme to pojmenovávali, co to bude. První máme tvorbu obsahu, druhý se zaměřuje na číslování stran, tak abychom to měli číslované o trojky, třetí na svázání odstavců, svázání odstavců. Každý z vás, teď jenom se domluvte v té skupině, teď kdo se co vezme, tak 10 minut si dáme. Po 10 minutách budete muset umět ten jev vysvětlit těm vašim spolupracovníkům ze skupiny a předvést jim ho, na což zase budete mít 10 minut. Jo, tak prvně jsem smazala ty čísla těch stránek, potom jsem si dala pod obsah, dala rozložení stránky, konce a vložila to další stránka, kde vloží konec oddílu a zahájí nový oddíl na další stránce. Výborně, všichni pobíráme. Zapisujete? Takže tady ty první dvě jsou teďka oddíl 1, oddíl 1 a to ostatní bude potom oddíl 2. Dobře. Teď to znamená, že přečlenění máme mezi obsahem a úvodem. Teď jdu na to, kde chci mít to první číslo a zruším propojit s předchozím oddílem. To je důležitá věc. Všiml jsi toho, kde to bylo? Tady v tom návrhu vám to vyskočí a tady je to propojit s tím předchozím. A kde ti vyskočí ten návrh? No, v tom když to tady bylo západní. Jo, aby se první bylo západní. Nebo západní, to je to, kde mám to číslo. Pak dám vložení, číslo stránky, vyberu si, kde ho chci mít, mě to měla asi na tom domě. A už si tam vloží sama projekta. Tak tady vlastně jenom, tady je odstavec, vlastně já jenom si označím celý ten odstavec s tím, co chci mít tady. Co to se dělalo? Kliknu si tam. Pravě tlačítky, což tady někde, ale tady si dám odstavec. A tam vlastně v toku textu si začknu svázat s následujícíma svázat řádky. A vlastně dá se mi to dohromady. A tady se to teda posunulo na další stránku, protože tady už to nebude vstavit. Dobře, vrátíme to zpátky. A uděláme ještě nadpis. Ten, který je na konci té strany. Tak a to se opakuje pozitivní postup. Já jsem to udělal zde, takže si označím ten celý odstavec. Tady dám fakt zase zpátky. Asi to stejně zeškrtnu a spolu si to. Jo, a zase máme to řešeno. Tak,
Samozřejmě, že i tahle vyučovací hodina by měla být zakončena nějakou reflexí, také zakončena tou reflexí byla. To, co já bych poprosila teď kolegu z té technické podpory, zda by mohl ještě jednou třeba vám dát ten odkaz na to úložiště, kde si můžete stáhnout tenhle ten digitální vzdělávací materiál. Já už jsem tady na začátku před zahájením toho webináře říkala, že je tam 10 různých souborů, vůbec se nelekejte, kromě záznamu tady té prezentace, kterou jsem používala v průběhu webináře, je tam velice podrobně zpracovaná metodika pro učitele. Jsou tam oba texty k analýze v tom formátu PDF a je to vždycky tak, že na jedné stránce je stránka dobré prezentace a druhá stránka je ta, která je chybová a vždy, když to potom vytisknete na šířku, tak abyste na jednom listu měli dvě strany, tak žáci budou mít před sebou oba texty vedle sebe, což je pro tu komparaci samozřejmě důležité. Máte tam oba texty ve formátu DOTS, X, chybný text i řešení správný text. Ten správný text tam máte potom ještě ve formátu PDF. Máte tam ten studijní materiál vytváření textových dokumentů. Vždycky je tam jedna stránka s tím znázorněním chyb a na druhé straně jsou ty chyby velmi podrobně vysvětleny a je tam velmi podrobně vysvětleno, jak správně postupovat. No a jsou tam oba dva návody pro učitele, jednak pro formátování složitějších jevů editoru Microsoft Word 2007 a ten druhý je pro formátování složitějších jevů v editoru Microsoft Word 2019. Pokud se budou učitelé dívat ještě v době mimo tento živý webinář, tak jsem dala odkaz na webové stránky digigram.cz, kde je tenhle ten digitální vzdělávací materiál rovněž ke stažení. Takže dovolte mi ještě, abych vám na závěr řekla jednu věc důležitou. Já nevím, jestli jsem teď s vámi tu poslední prezentaci sdílela. Pokud jsem nezdílela ty poslední stránky, tak to vůbec nevadí. Já jenom bych chtěla vyjádřit poděkování jak autorce toho materiálu vzdělávacího Kateřině Cízlové, tak kolegyni Sylvii Wagnerové, která materiál ve výuce ověřila. Ukázalo se totiž, že i takové téma, které by se na první pohled mohlo zdát jako téma méně záživné, se dá učit velmi zajímavou a pro žáky velmi přitažlivou formou. A to je pro mě velmi, velmi důležité. Tak já vám děkuji za pozornost. Samozřejmě budu ráda za dotazy. Vidím, že Sylvie Wagnerová už tady odpovídá Takže pokud ještě nějaké dotazy k tomuto digitálnímu vzdělávacímu materiálu máte, já jsem se opravdu zaměřila na tu stránku didaktickou, protože ta stránka didaktická je podle mého názoru docela důležitá a opravdu ty materiály, které jsou k tomu k dispozici, jsou velice precizně a velice podrobně zpracovány tak, aby každý z učitelů, který by toto téma chtěl vyučovat, tak aby měl metodu, jakým způsobem k tomu přistoupit. Já se osobně domnívám, že by bylo dobré, kdybyste to třeba učili na střední odborné škole, aby ten materiál, který žákům předkládáte, byl z nějaké odborné práce, která vznikla právě na vaší škole, ale ta metoda, která je tady předvedena, si myslím, že je metoda, která je velice, velice dobrá.
Tak, vidím, že řešíte nějaké technické problémy, které se týkají rozbalování té komprimované. Jo, prosím vás, tadyhle se kolegyně ptá na materiály z minulého webináře. Já jsem prosila kolegu z technické podpory, aby všem, kteří se účastnili minulého webináře a nepodařilo se jim stáhnout ty materiály, aby jim poslal e-mailem odkaz na to, na to, kde ty materiály mohou stáhnout. Vím o tom, že tam došlo k nějakým problémům. Takže když mi napíšete, já vám tady do toho četovacího okénka napíšu i svůj e-mail, tak můžete mi napsat a pokud by se vám nepodařilo z toho úložiště ty materiály stáhnout, tak je můj e-mail k dispozici a já vám to pošlu nějakým způsobem přes úschovnu. A takže vidíte, že tady mám obě kolegyně jak autorku toho digitálního vzdělávacího materiálu, tak také kolegyni, která v té vyučovací hodině vyučovala. Kolegyně tady dává ten odkaz na stránky Digigramu. Já jsem právě do té prezentace ještě dala konkrétní odkaz. Tady máte konkrétní odkaz, ono se to tam ale neobjevilo celé jako odkaz, takže si to prosím vás skopírujte. Je to přímo na ten materiál, jak se zabývat formátováním a těmi typografickými zásadami při přípravě odborné práce. Já vím, že teď celá řada žáků i středních odborných škol připravuje tyhle odborné práce. Někdo mi říkal, že místo praktické maturitní zkoušky mají za úkol odevzdat odbornou práci, tak o to víc si myslím, že je tohle téma v současné době důležité. Ještě jednou odkaz posílám. Ten odkaz jsem dala i do té prezentace, kterou máte pod názvem prezentace z webináře jako jeden z těch souborů, které jste si stáhli celé té složce. Tak doufám, že vám to půjde stáhnout. Opravdu, pokud byste měli nějaké technické problémy, tak mi můžete napsat na e-mail vejvodovajana@seznam.cz a já vám ty materiály ráda poskytnu, samozřejmě s dovolením autorky Kateřiny Cízlové a kolegyně Sylvie Wagnerové. Ještě jednou jim opravdu moc děkuji, protože myslím, že to je velmi, velmi precizně odvedená práce z obou dvou stran. Tak děkuji. Tak, ještě se zeptám, zda je nějaký dotaz. Byste žádný dotaz neměli, tak já tady ještě chviličku zůstanu, ale jinak se s vámi samozřejmě velmi srdečně loučím a přeju vám hodně úspěchů ve vaší práci a ať se co nejdříve můžete opět vidět se svými studenty. My jsme to tady ty dvě ukázky měli jako takový dotyk doby před koronavirové. Ty video ukázky byly pořizovány v červnu roku 2019, tak na nás dýchala atmosféra léta a takové té pohody. Tak děkuju.